44 jede první, za ním jede startovní číslo 10 a počkáme si, všechno je v pořádku, ano, komisař traťový už nám odešel, můžem a je tady druhá série. Je vynikající jízda, vidíme oba borce, že mají velice pěkné uhly, úplně perfektní, takže to bylo velice pěkné, co tady můžeme vidět na naší improvizované driftovací trati na parkingu Typ Sport Areny a myslíme si, že další jízdě předvedou provedou na Tyášovi. Velmi pěkné těsné projekty, takže zastavíme oba borce. Doufám, že se nepotkají, počkám.